Tak, ahoj všem. Při dnešním odpolední vítám vás u dnešního streamu z Minecraftu Chroma Technology a zkusíme teďka jít do hry a zkusím já něco málo zahrát. A zkusím vám něco ukázat zase, co tady mám. Jednou z věcí, kterou mám tady hned ze začátku, tak bych chtěl vám ukázat, jak se nastavuje PTP tunel. Nebo PTP, ono to je P2P, jak se nastavuje v EA2, jak se to tady nastavuje. Začneme od začátku, celý si to tady zbořím. A udělám to, to jsem měl mít připraveno. Udělám to, jak by to asi mělo, nebo jak to má asi většina z vás uděláno, a nastavíme si to. Tohle už bych se nemusel dělat, ale udělám to úplně od začátku. Jak já to tady je. Každý určitě to má propojeno asi logicky jednotlivýma kabelama, by to mělo přivedený semka tam z tého místa a měl by to propojeno semka do těch MI kontrolerů a měli by tady tunu kabelů, který by vedli třeba takhle nějak pod sebou různě zapojený, jo, a pak by tady nemohli chodit a nebo by tady bylo moc málo místa třeba na nějaké další věci. A proto někdo asi vymyslel tady ty P2P tunely. Jsou to tady tyhle destičky z Applied Energy Sticks. Vyrábí se takhle jednoduše. Vy si je ukraftíte a připojíte vlastně na ten kabel, kam ho budete chtít dát, nebo místo toho kabelu, kde budete chtít, tak si ho připojíte a ono vám to vlastně nahradí ten kabel a vy to pak budete mít pěkněji udělaný. Takže první se udělá, že se tam dá takhle dají ty PTP tunely. Ty se propojí tady těmahle smart kabelama. Dám tam ještě takhle klíky. Protože tady těma velkýma dense kabelama ty se tam vlastně nevlezou. Jo, proto se to tam musí propojit tady těma smart káblema. A odděluju to kulíkama s těma anchor káblema nebo oddělovačema, aby to bylo takhle pěkně oddělený. Aby se tam nemíchaly ty kanály. Tohle mám špatně. Tak. Pak to takhle celý propojím. A ještě jedna důležitá věc je udělat tady propojku takhle bokem. Jo. Nebojte se to takhle propojit. To bude vlastně napájení pro ty P2P tunely. A je to vlastně napájení a aby ten systém vlastně viděl tady tyhle ty propojky.
Takže už se nám tady asi zobrazili a máme tady první tady ty propojky. V pozadí možná uslyšíte moji dceru. A mou rodinu. Tak se když tak za to omlouvám. Kde jsem to já měl? Tady. A další anchor dáte sem a na to zase dáte ten smart káblík. Je to mám špatně. To mám moc blízko. Teda moc daleko. A takhle si to pěkně navedete. Ono se to krásně takhle propojí. Tady si dáte další. Prostě kolik jich budete potřebovat. Já jsem to i použil na různý crafting. Nejenom tady v těch na ty modular assemblery. Kdy jich mám teda tady extrémně, tak takový počet jsem tady ještě nikdy neměl. A abych jich mohl mít tolik a nemusel mít tady hrozně moc těch kabelů, tak to mám takhle udělaný, no tohle teda vypadá trošku šíleně, ale jo, tady to aspoň, když byste to měli někde dál, tak by vám to nezavazelo, dá se tady volněji chodit, máte tady trošku místa, i když samozřejmě kolem té kostky tam se to trošku ucpe. Tak, kde mě chybí anchor, já jsem ho měl asi jo, já jsem to měl vedený tady asi blíž. No, to nevadí. Tak. A teďka. Nastavení. Samozřejmě ten systém do toho ještě nevidí, protože ty tunely ještě nejsou propojeny. A k tomu, aby to vidělo, tak se používá tato memory card. Recept je takhle jednoduchý. Asi vycraftí se jedna memory card. A klikne se. Teďka nevím, asi tady. Shiftem a pravým se klikne na ten PTP tunel. Nebo P2P tunel, vytvoří se konfigurace. A když to mám oranžový, tak si to dám do oranžového a jenom zpravím, kliknu na to. A už by to mělo být propojený. Vidíte, že tady adresa vlevo nahoře je 4F87. Tady by měla být stejná. Takže tím pádem je to jako propojeno. A za chvilku MI systém. Ano, už zaznamenal. A vidíte, že se to aj rožlo. Všecky tady ty molekulár a sebdy nebo víceméně ty krafťáky všecky zaznamenal a mám je tady k 8, 16, 24, 32 jich tady je pěkně poskládaných nad sebou v kabelu, jo, a tady jich máme 32, takže systém už vidí tady tuhle řadu, tady tyhle krafťáky. To sami udělám tady, shift pravím, označím a jenom pravím kliknu. A už je to propojený. To sami udělám tady s tou stejnou kartou. Propojím další. A ještě poslední. Tak a je to propojeno. Chvilku a pauzička. Zpět. Vidíte, že už se nám to všecko pěkně rožilo a systém už vidí všechny ty krafťáky, všechny ty, tam jsou vlastně MI, jako ono se jim říká, tyjo, to tady mám odkopli. Ty
ty, jako se jim říká, tady tyhle interface, MI interface, které jsou vlastně napojené na ty molecular assembly. Vlastně tam jsou recepty a vlastně oni se to v tým kraftí a je to teďka krásně propojeno, takhle uděleno. Ještě jsem si hrál potom po tamtým prvním streamu a předělával jsem si to tady v tohle monstrum. Nevím, jestli jste si všimli, měl jsem tady takovou spleť kabelu a prostě měl jsem v tom trochu chaos. Tak jsem si to tady spravil a udělal jsem si to podle barviček, že tady mám jednotlivé barvy a mám to tady takhle krásně připojený na ten MI systém. Samozřejmě něco ještě nemám ani zapojeno, něco už je napojeno, něco je už pěkně udělaný, mám tady ještě dostatečnou rezervu a vy si potom vlastně můžete udělat další tady řadu a další řadu a vlastně celou tady tuhle kostku můžete obalit tady těma kabelama, takže jich můžete mít, nevím, x, hodně moc. No a tady potom mám jednotlivý kabely zase napojený. Napojený takhle přes tu P2P tunel, který mám takhle propojený, mám tam různý ty věci, různý ty krafťáky nahoře a pěkně mi to všecko funguje. Jo, vždycky na tu větvu je tam maximálně těch 32 kanálů, tady mám třeba 29. Mám tam ještě určitý rezervy. Tady mám z Builderscraftu udělaný, ale to nemám připojený, to nemám zautomatizovaný. Tady mám obtrapku, už jsem si taky zjednodušil. A tady tohle jsem si tak připojil. A abych vám to ukázal tady nahoře, tak tady mám vlastně dané recepty na té straně. Zrovna od mechanismu. A tady mám, co se do toho automaticky plní, třeba tady compressed carbon, tady mám, že compressed obsidian přes crafting card, automaticky se mi to doplňuje, když tam něco kraftí se. Výjímání mám udělaný ze zadu přes import busy a to samý mám i tady udělaný u Ender.io. Tady mám dokonce dva krafťáky nebo interfejsy, každý z jedné strany a ze zadu mám výjímání přes konduity. I když se mi zdá, že rychlejší jsou import busy. A to samé mám tady udělaný u Thermal Foundation, kde taky, no ještě tady nemám něco určitě napojeno, jakože je tady kompaktor, ale to většinou používám, že potřebuji jenom jedna, dvě věci ukraftit, vykraftit a vlastně to mám dole a dole to mám pak propojeno a vlastně propojeno s MI systémem. Takže toliko k MI systému a víceméně P2P tunelu a takhle oni vlastně fungují, že se nabandují vlastně přes tu kartu a teďka on vlastně ten kabel jako kdyby šel tady tím a tady tím sem. Ten kabel tady mám schválně takový silný, protože mám tady 8 vlastně věcí a kdybych chtěl ještě udělat třeba další řadu ještě krafťáků, kdyby mi to nestačilo, tak bych mohl třeba tady a tady tím směrem ještě pokračovat a udělat další větve a mohl bych si ještě udělat další, pak bych si tady připojil, nevím, třeba semka další řadu, bych si napojil jenom kabelu, aby to bylo krásně viditelné a krásně zjednodušený. Možná, že by to šlo napojit, že by se to napojilo tady z té strany, abych mohl pod tím chodit. Asi něco, jak mám tady udělaný.
že to je takhle krásně vzhledný. Tenhle kabel vlastně takhle, to je napájení vlastně těch P2P tunelů. A vidíte, že jich tady mám v systému 25. A, nebo tady na tým kabelu 25, takže ještě některý nemám ani připojený. Takže toliko. Samozřejmě některý kabely mám napojený takhle napřímo. Jo, ty P2P tunely jsou fakt super na nějaký takhle kraftění, abyste tady nemuseli mít takový svazek kabelu a rozprostřený. Tak já používám tady ten jeden kabel, který potom vlastně napojím ten PTP tunel a je. Ahoj, je, ahoj Lukiku. Jak jsi vyřešil Ender Utilities Core Enchanted? Ender Utility. Core. Jo, tady tohle Core. Tohle Core ty myslíš. Jo, to bylo někde na quest. To bylo někde na quest, kde ono to bylo? Ender IO. Tam to bylo jenom nějaký takový divný kliknoutí. A teďka přemýšlím. Tady ty korečka. Tam jsem klikl, tam to máš napsaný Ender, pravým kliknoutím na Ender Crystal. Enchanted, to bylo tady to, ty entity. Čka, to se musím podívat, tyjo, abych pravdu řekl, už jsem zapomněl. To jsou tady tyhle korečka, že jo. To bylo, že se jenom nějak kliklo a bylo to. A tak si to zkusíme udělat. Recept tady na tohle to není, ale Ender Core. Core. To jsou tady z těch koreček. To bylo. Obsidian. A to je obsidian, alojka, ta se vyrábí takhle. To je takhle všechno v pohodě a se zandem podívat do endu. Pak já ho mám end portal end. Tam bylo, ne, to se kliklo, počkej. Zásek. End core. End tady tenhle. Tady ten se vyrobil. A s ním se na to kliklo, jo. A pravým na to klikneš a máš to aktivovaný. Jo, Lukiku. Takže vyrob si End Crystal. Vyrob si ty koréčka, který potřebuješ. A pak vlastně aktivuješ tady ten jeden. Vlastně tady tímhle klikneš pravým.
položíš ho a pak jenom pravým si poklikáš, který ty potřebuješ. Doufám, že to takhle stačí. Já jsem si měl to pustit někde na počítači. A dívat se na počítači ještě chviličku. Já si to vedle pustím na počítači. Basic, no tak teďka už to myslím viděl, ne? Advance, jo, Basic, Enchanted, to jsou tady ty koréčka. Je, bambulo, běž pryč. Jo, já se s váma Endermeni nechci tady teďka prát. Nebo zase to tady nějak ukopnu a překopnu a bude to. Stačilo to takhle, Lukiku? Čekám ještě na odezvu, jestli tam něco napíšeš. Takže nemáš zač. A včilka, včeličky. Kolik máme? 14. No, ještě chviličku budu streamovat a pak se zase odmlčím a budu tady testovat ty včeličky. A naposledy jsem s tím dělal, vlastně poprvé a naposledy jsem s tím dělal v, jak to jmenovalo? Je v Enigmatice, v Expertu. A už jsem zapomněl, jak se s těma včeličkama dělá. Takže budu asi muset zkusit podle questu, jestli questy mě tam nějak navedou. Vzal jsem si tady toho jednoho bambulu tady na ty silky. A uvidím. Hele, už se tady něco otevřelo, dokonce Ender Drones. Toho budu pak potřebovat. Takže jak začít s těma včeličkama? Tady určitě byl ještě nějaký mod, to teďka nevím, jak tady začít. Jestli to bylo přes ten generator. Ten se vyrábí, jak to se vyrábí, takhle. Mutaton, jo, to bylo nějak tady přes tyhle ty věci. Industrial Appliery, jo, a to se používalo pak na ty včeličky, to jsem měl vlastně vyrobený. Aha, tak to si vyáčknu asi všecko, protože pojedu přes to Gendastry. Pojedu přes to Gendastry. Co mi tam chybí? Venic plate. Všecko si to vyšiftnem.
jsme věděli. Aby jsme to nemuseli víckrát kraftit. Co ještě tady toto? Aha, písty, možná budou chybět. Ne, kolečka došly. Koleček není nikdy dost, takže generek. Tady tohle a ještě, a tam máme co chybí. Tak. A tohle je vlastně místo úlů. Pokud se nepletu. Ale onem si zase udělej stavku, protože zas bych to vykopl, zas by tady byla děura jak nikam. A propo tu děuru, co jsem tady vykopal před prvním streamem, tak jsem tady lehce zadělal. Tak, a jedeme dál. Jak ono to tady bylo s těma kostkama? Kdybych si to tak pamatoval. RFka a recept. Mutaton, jo, tam se potom dávali nějak to. Vím, že v Enigmatice jsem to měl víceméně skoro zautomatizovaný. Že mi to automaticky tam potom vyrábilo. A včelka kvína. Jo, ono to chce RFka. Oj, oj, kde já tady mám nejbližší RFka? Si budu muset asi RFka tady někde natáhnout. To mám tady. OK, tak si to natáhneme. Jo jo, to je hrozná úleva tady přes to Gendastry, to je jednodušší. Právě v Enigmatice jsem jel a jenom to, jenom se tam potom dává. Pak si vylepšíš ty královny, ty kbíny a ty ti potom nepotřebujou světlo, nepotřebujou den, nebo nepotřebujou to. Pak tě potom plodijou automaticky a jedou automaticky, tak je to super. Si je tam geneticky přizpůsobíš a si je geneticky přizpůsobíš a máš potom krásně včelky. Takže my chceme Draconic Evolution. Hodím si tam Wireless Crystal Energy. To jsi mohl nabindovat asi. Asi tady na tohle. Šups. Tak. Tak já si ho dávám tady někde do prostředka, že? Takže by ho píchl semka. Haha, to bude zajímavá věc. Takže dosáhne. Jo, není vidět, ale dosáhne. Tak, energii tady už máme. Takže energii máme sem, sem a sem, ale myslím, že to budu muset dát od sebe. Ty kostky. Myslím, že jsem tam měl mezi tím nějakou mezeru. Že ono to potom tam něco bude potřebovat. Nějaký trubky a konduity. Tak. A jak ono to bylo? Energy, jo, a tady bude ten, to budu muset tam udělat ten mutaton, tady se to nějak mutovalo, mutovaly ty včelky, kvína, chybí nám kvína.
Tak, tady máme nějaké kvíny. Meadows. A ono se to nějak křížilo, že? Já tam budu muset dát nějaký drony. A počkat. Forestry. Forestry. A tady máme nějaké včelky. Uvidíme, co se nám bude hodit. Jo, tohle budu potřebovat, tohle budu potřebovat. To je z forestry. Toto. To by mohlo stačit. A ty si předěláme sem. Tak. Co se dělá tady z tohohle? Z tohohle se dělá buď čestka, bee house, nebo tady toto. To nepotřebujeme ani jedno, tohle taky nepotřebujeme. Takže potřebujeme centrifugu. Takže potřebujeme centrifugu, anebo si mám udělat tuhle centrifugu. Z Gendastry. DNA extraktor, to budu potom potřebovat tam na to. Co nám ukazuje questík? Questík nám ukazuje, že to tady mám splněno. Jo, a budu si muset tady tohle asi zautomatizovat. Jo, a tady se bude... Jo, tady se u tý... Takže ještě tady tohle si budu muset vyrobit. A tady tohle si budu muset vyrobit. Ačko, a z toho potom se budou ty včelky. A z toho budou pak... ty různé věci. No, mutace produkce. Aha, tady nás to taky navádí. Takže, co my budeme potřebovat? Ale... Jo, tady se to jenom odklíjí. Aha. Hele mi se, tady se to jenom... Tohle jsem chtěl kliknout všecko. Takže tady máme to Ender. Takže... Tady to... Mutagen. To asi mám a tady toto mám. Mutagen production. Jo, a tady jsou potom ty upgradey. To jsou potom ty upgradey, které se dávají. Mám pocit semka. Tady se nějak dávají ty upgradey pro ty včelky. A oni pak potom nějak líp nesou a jsou nějaký lepší. No. Tak uvidíme. Tak. Nic, vážení přátelé. Rozloučíme se s vámi, nebo loučím se s vámi. Kytičky nechám, no začal jsem teda včeličky, začal jsem s včeličkama. Teďka za kamerou si to tady budu trošku víc otestovat a pak vám když tak ukážu můj postup
kam až jsem se dostal, nebo kam se dostanu s těma včelíčkama a drakoník, drakoník, jak je černý. Takže mějte se zatím, děkuji za pozornost a naschledanou.